Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa, kde udělám s Matějem prozkoumávačku mojí první tady ty budovy, můžu ukázat. Jo, a plus ještě tam je budova vedle nás, nevím jestli to bude vidět. Jsi to kameraman, jo. No tak se tam zkusíme dostat, ale tam jsou nějaký dráty, takže nevíme jestli se tam dostaneme. Ale tady do té budovy bychom mohli jít, takže jdeme na to video. Takže jdeme. Tady je celkem obtížná cesta, ale doufám, že se tam dostaneme. Plus můžete tady zanechat like a odběr. Je to moje první prozkoumávačka. Takže jo, to se půjde dostat. Je to opuštěná teplárna. A tamhle... Myslím, že je to něco jiného než teplárna. No tady to byla vedle, ale ta už tu už nějak zrekonstruovali. Tam u toho komína tak je úplně nová teplárna. Ale tohle tady ještě nechali a vidíte, že tam je prostě normálně vchod. Ty kokos. Tak jdeme tam. Vůbec nevíme, co je tohle za opuštění. Ale patří to k té teplárně. Oh shit. Ale je vidět, že to je fakt opuštění, že tady nesekají. A my se mohli tam tady. To tady je normálně bordel. Kufr. Tady se někdo chtěl zbavit na dovolenou. Tak jdeme dovnitř. Jdeme. Ty kokos. Co zatím dobrý? Jo. Takhle vidíte okolí. Tamhle měla být teplárna, tamhle, kde za rohem. A tamhle ten opuštěný barák, do kterého se pokusíme dostat. Pojď jenom na kliky. Ty kokos. No, a co? Tady je ten trošku. Co? To je nějaký valy nebo něco takového. Dráty tady. Tady vidíte, že to bylo něco. Dobře. No a víš, se asi nejde dostat. Nějaký. No jo, tady vidíte. Nějaký stroj. To je taková krátká prozkoumávačka, nic zajímavého není. A my už asi jdeme, takže tohle byla moje krátká prozkoumávačka první, takže další prozkoumávačky čus.